Tak a teď si zkusíte takhle chytit. Tady z boku? Takhle. Jo, takhle, jo. Takže tady vidíte. Takhle. To je hrozně důležité, říkám, proti popálení. Tak. Jo, když se člověk spálí, tak nesvítí. Ne, sníží o jeden stupeň to popálení, sníží úplně spolehlý. Blícní se. A i dokonce starý popálení se dají takhle čít. Tak když si to uděláte hned, když se popálí, tak se vám to neudělají pochvězení. No jasně, jeden stupeň zmizí okamžitě, z dvojky se stane jednička zmizí. Teď při tenisovým lochtu nebo něco takového, nebo při horečkách, jo? Při vysokých horečkách. Při vysokých horečkách je tady 11. Ale, Radku, udělej to na té druhé ruce, nevidíme to. Tak trochu dám takhle a uprostřed tady je 11. bod, jo? Jo, tady uprostřed, tady mezi tím. Velice dobrý bod. A uděláme body proti rýmě, jo? Na uvolnění nosu. Ani rýmu. To je celá trubka nosu. Tak ten se používá jednak při všech, ale horečky, vysoké horečky nad 8.30. Zatímto tento tak do 8.30 je na 8.30. Uprostřed mezi. A dětské horečky teda nic si nikomu si obočí. Tak to je který někdo. No. A kam vám ukazuje tady ten prostřední prst, jo? Asi centimetr od hrany té kosti. Tady je žádný 630. Teď to uděláme ty 4 prsty. Na vnější se celé ty 4 prsty si dá pod to. A zase máme tady ten. No, zase na to stylový prsty, jo? Rudo, co máš za prstí těle? Ale při všem bolest, tak se to má. A nebo 2,60 kam učilo tadyhle, jo? Pod zevním kotníkem v té jamce. Tyhle dva ty jsou proti všem bolestem, zvíme páteřním problémům, jo? To se tam pak teda nějak jako mačka, když to bolí, co? To, když to bolí, tak se to mačka silně. Silně bez přerušování. Tak si tady tlačíte a silně bez přerušování uvolníte, ale neoděláte ten páteřní problém. A proto je výhodné, když nos takový ti po infarktu chodí s hůlkou, že oni si masírují tady tenhle. A jinak, když si dáte 3 prsty takhle, já to musím vaše, 3 prsty, takhle, na tadyhle, tak tady tenhle bod je další bod pro to zvracení. Těhotenské zvracení. Ale jinak se používá na krevní tlak taky. Na krevní tlak. Na krevní tlak, jo. Na zvýšení i snížení. Zvýšení celkem jedno. Podle toho, co s tím budete? Ano, zvýšení, protože to je častější, ale to je celkem jedno. Může se to mačkat i s tím, co je naproti. Naproti s toho, když tak co to vlastně má, v podstatě by to měl být 3 palce, čiš, šířky palce. Takhle, jo? Nad tady to.